Pinar je skvělý moderátor a herec. Dobrý den. Ahoj. Stali jste se patronem karitativního kalendáře Radost dětem 2014. Jaké to bylo? Tak byla to hlavně krásná práce, to focení, když jsem vlastně s malým Ondráškem mu splnil jeho sen, že on se stal na chviličku požárníkem a já takovým kamarádem, který ho vlastně tahá z průšvihu. A já si myslím, že každá takováhle věc nebo činnost je záslužná a je potřeba prostě pomáhat tam, kde je potřeba. Co si přijete k Vánocu? No, já už jsem ve věku, kdy zase mám rád měkký dárky. Jo? Když jsi malá, tak máš ráda. Tak nesnášíš měkký dárky a máš rád tvrdý, protože tvrdý je krabice, že jo, buď panenka nebo hra, a měkký jsou ponožky a svetr. A já už jsem zase ve věku, kdy mám rád měkký dárky, to znamená ponožky a svetry. Takže nějaký svetr hezký, třeba se sobem. Máte radost, že můžete pomáhat dětem? Já miluju pomáhat dětem, protože sám ještě žádný svoje nemám. Už by bylo teda na čase, akorát furt se ta žádná správná partnerka neukazuje, tak kdyby třeba o někom věděla, tak já bych byl rád. Teď nemyslím tebe. Myslím nějakou třeba kámošku starší, tak aspoň takhle můžu těm dětem dát nějakou radost do života. Stal se vám někdy opravdový vánoční zázrak? Pro mě je opravdový vánoční zázrak to, že se můžu každý rok na Vánoce, ne už teda přímo na Štědrý den, ale na Vánoce potkat s celou svou rodinou, s mámou, tátou a bráchou, protože už máme každý svůj život, dávno naši jsou rozvedený, brácha má svou rodinu, tak pro mě je zázrak to, že vlastně každý rok se potkáme toho 22. nebo 23. u takový předštědrovečerní večeře, pod stromečkem rozdáme si dárky a to je to nejkrásnější pro mě. Tak já vám děkuji za rozhovor a přeju krásný svátek. A já moc děkuji a přeju ti taky krásné svátky.